Ahoj Dominik, vítám vás u nového videa. Dneska tady mám pro vás trojky Jerel Gold Connection 2020. Tak jo, a jdeme se rovnou podívat na unboxing. To mi přijde úplně, jak bych rozbaloval MacBook. Tady je máme v plné kráse. Gold Collection. Vypadá to docela zajímavě. Já mám třeba hlavní Clipper v saloně, ale mám ho v stříbrné variantě. Tahle zlata se mi docela líbí. Líbí se mi tady, jak to krásně přechází z té černé do té zlaté. Máme Clipper a tady máme... to zaplo. Tady máme konturku. Máme tady dokovací stanici. Tak, dále tady máme nějaké manuály. Šroubováček. Klasický. Nástavec na Zero Gap, olejček, máme tady nabíječku, kartáček na čištění bladeu, samozřejmě nástavce. Si chtěl začátku pověnovat trošku hlavnímu Clipperu. Tenhle vysokorychlostní strojek má dvě možnosti otáček. První výkon, při kterém strojek zapínáte, má 6000 otáček a druhý má 7200 otáček dokonce. Já s tímto strojkem pracuji, jak už jsem říkal, ale ve stříbrné variantě. Osobně variantu s 6000 otáčkami moc nepoužívám, protože pokud to má o něco menší otáčky, tak ten strojek je trošku méně výkonnější, takže většinou strojek používám na 7200. Tenhle strojek disponuje revoluční patentovanou technologií Cool Blade. To znamená, že blady na tomhle strojku se vám i po nějakém delším výkonu nezahřejí. Fakt se strojkem jsem pracoval možná jako hodinu v kuse. Jsem nepocítil, že by byl nějak jako moc přehřátý nebo takhle, což u ostatních strojků je většinou velký problém. Možností nastavení výšky bez samozřejmě nástavců je při zavřeném strojku 0,5 a při kompletně otevřeném na hlavici máte 3,5 mm. Do plné baterie strojek nabijeme za 3 hodiny a výdrž baterie je až 4 hodiny. Takovou malou vychytávečkou, kterou disponuje tenhle strojek, je i háček. Tady si můžete strojek i takhle jako šikovně zavěsit. Tak úplně takové nejzákladnější info jsme si asi řekli. A za mě osobně nejlepší věc na tomto strojku, jako úplně bezkonkurenčně, je určitě zvuk. Jo. Podívejte se, 6000 otáček, zvuk nějak asi nějak takhle. Když se to nedá k mikrofonu, trošku blíž. Jo. A 7200. Skvělý, je to prostě skvělý. Ta hlučnost na 7200 otáček je něco okolo 60 decibelů, takže jo, fakt super věc. Není to úplně asi, pokud máte rádi zvuk třeba těch klasických strojků, jo, to znamená, když vejdete někde do barbershopu nebo do salonu a slyšíte tam ty strojky, jak tam jsou prostě hlasité, tak pokud byste byli třeba v holičství, kde vás je 4-5 a každý by měl tenhle strojek, tak to prostě bude znít asi trošku divně, když tam někdo vejde a třeba nebude hrát tam žádná hudba. Ale hlavně ta hlučnost za mě osobně je výhoda i v tom, že vysokohlučné strojky vám po celodenním stříhání asi už docela jako lezou na nervy, třeba mě osobně, jo? Pokud bych měl třeba celý den stříhat s gamou, jo? To znamená 10-12 hodin s gamou, tak fakt na konci dne toho máte tak jako akorát. Takže z hlediska hlučnosti a vydrže je tenhle stroj fakt výborný pro dlouhé směny v barbershopech a v salonech. Tak jo, to byl Clipper. A tady máme konturku. Tenhle konturovací strojek nemá dvě fáze zapínání, ale pouze jednu. Plný výkon při tomhle strojku je 7200 otáček, což je na konturovací strojek hodně. Oproti jiným strojkům je to i jako trojnásobný výkon. Disponuje funkcí Cool Blade, čepele se vám tak moc nepřehřívají. Tahle konturka vydrží bezmála 2 hodiny. Samozřejmě jak u Clipperu, tak i u konturovacího strojku zde máme hlučnost okolo 60 decibelů a samozřejmě máme tady taky háček na zavěšení. Jediným rozdílem těchto strojků je měla dioda, která ukazuje stav baterie. Je to dobře vidět na videu. Jo, můžete to vidět, na Clipperu máme 4 hodiny a na konturovacím strojku nevidíte nic. Takže to je asi takový jako fakt ten největší rozdíl těchto strojků. Jak jsem si například při prvním používání Clipperu nemohl zvyknout na ten specifický tvar, jo, je to, jako po designové stránce je tenhle stroj fakt jako nádherný, ale asi nějakou dobu mi trvalo, než jsem si na ten úchop zvykl, tak musím říct, že u konturovacího strojku jsem si ten úchop zaměroval hned na poprvé, jo. Drží se fakt krásně, skvěle padne do ruky, za mě jako ta konturka fakt nemá žádnou chybu, určitě doporučuju. Já osobně používám v saloně už delší dobu konturku od Wallu a myslím si, že na JRL
za krátkou dobu, že tě přesedlám, protože zkoušel jsem si ho chvíličku v saloně a jsem s ním jako naprosto spokojený. Jinak, pokud byste chtěli vědět ještě nějaké podrobnější specifikace k těmhle strojkům, doufám teda, že jsem tady řekl všechno, ale pro jistotu v popisku videa samozřejmě máte odkaz na tenhle komboset, kde vlastně najdete popis a parametry každého strojku zvlášť. Tak jo, tohle bylo úplně všechno pro dnešní video, já doufám, že vás video bavilo. Pokud strojky samozřejmě používáte, budu rád, pokud se vyjádříte v komentářích, jak se vám se strojky pracuje. Za mě jsou to velice kvalitní strojky, tiché. Tohle jsou vlastně úplně jako první unboxingy tady na YouTube, takže budeme určitě rádi, pokud se nějakým způsobem vyjádříte do komentářů, jestli vám toto video něco dalo. Děkuju za sledování videa, nezapomeňte dát like a budu se na vás těšit do dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj.